Ahoj děti. Strana 15 je zakončena třetím cvičením. Společně si přečteme zadání. Vypočítej. Výsledky příkladů nadělení, které jsou větší než dvě a zároveň menší než 7 vybarvi žlutě. Pozor na tu druhou část úlohy že to vypočítáte, na to nezapomenete, ale výsledky příkladů na dělení, co to je? To je tenhle ten sloupeček a tenhle ten sloupeček, které jsou větší než dvě a zároveň menší než sedm. Vybarvíte žlutě, nezapomeňte. Tak a jdeme nejdříve na to počítání. Tak, ha, kterým číslem vynásobím trojku, abych dostal výsledek 21. My víme, že násobení může odzadu pomoci dělení, protože 21 děleno třemi, a to mi napověste, kolik to je, 7. A tenhle, ten výsledek my vlastně doplníme sem. 7 krát 3 rovná se 21. Hledané číslo je sedmička. Sedmičkou vynásobím trojku a dostávám 21. Tak a ještě, abych nezapomněl na to žluté, sedmička. Jo? Výsledky příkladu na dělení. Tady je dělení. 7, tak to ne, to je rovno 7. Sedm. Takže sedmičku nebudu če, žlutě zamalovávat. Tak a uděláme si ještě jeden příklad z druhého sloupečku. Tady toho chybí víc, takže hledáme číslo, kterým vynásobíme trojku, abychom dostali 27. Pomáhá nám příklad od zadů. Ano, 27 děleno třemi. Řekněte mi výsledek. Rovná se 9. A přenáším dopředu. Hledané číslo je 9. 9 x 3 rovná se 27. Tak a ještě žlutě, abych nezapomněl. No a devítka je výsledek příkladu nadělení a vůbec nepatří mezi dvojku a sedmičku. Sem. Tak, rozumíte? Bezva. Dejte se do práce, přerušte video a až to vyřešíte, tak se podíváme společně na správné řešení. Děkuji. Tak, projdeme si správné řešení. První příklad jsme dělali společně, kterým číslem vynásobím trojku, abych dostal 21 výsledek. 21 děleno 3 je rovná se 7, 7 krát 3 je rovná se 21. V kontrole budu pokračovat tady dolů, ve sloupečku, kterým číslem vynásobím trojku, abych dostal 12. 12 děleno 3 rovná se 4. 4 3 rovná se 12. A pozor, je to žlutě, patří to mezi větší než 2 a menší než 7. Další kterým číslem vynásobíme 3, abychom dostali výsledek 3. 3 děleno 3 rovná se 1, 1 krát 3 rovná se 3. Kterým číslem vynásobíme trojku, abych dostal výsledek 18, 18 děleno třemi rovná se 6, 6 krát 3 rovná se 18 a pozor, zase to patří mezi dvojku až sedmičku. No a kterým číslem vynásobíme trojku, abych dostal výsledek 9, 9 děleno třemi rovná se 3, 3 krát 3 rovná se 9 a tady také žlutá číslice 3, protože patří, je větší než 2 a menší než 7. Tak a tady už jenom projdeme výsledky. 9, 8, 2, 5, 10 a ještě nezapomeneme si připomenout, že pětka musí být žlutá, je větší než 2 a menší než 7. Máte to také tak? Výborně, velká gratulace. No a můžeme se pustit do další stránky.